Dámy a pánové, vítám vás na tiskové konferenci k semináři vyhodnocení požáru Národního parku České Švýcarsko a poučení pro budoucnost. Vítám zde pana poslance Karla Krejzu za ODS. Dobrý den. Pana generálního ředitele Hasičského záchranářského sboru České republiky Vladimíra Pločka. Dobrý den. Starostu obce Krásná Lípa pana Jana Koláře. Dobrý den. Starostu obce Staré Křičany pana Františka Moravce. Dobrý den. Paní právničku Janu Marečkovou. Dobrý den. Starostku městy Soustrážní paní Jiřinu Králikovou. A poradce pro životní prostředí pana Jaroslava Nováka. Dobrý den. Pana poslance Krejzu poprosím o úvodní slovo. Tak ještě jednou dobrý den. My jsme s kolegou Vaškem Králem zorganizovali tento seminář, protože ten požár samozřejmě velmi ovlivnil životy lidí na Ústeckém kraji, odkud tedy pocházím. A důvodem nebo snahou je najít nějaký konsenzus na budoucích zásazích nebo spíš na hospodaření nebo péči v národních parcích a vůbec o naše lesy, protože ta situace, jak vám určitě sdělí za chvíli starostové, není optimální a ty lesy spíš ztrácíme, než abychom o ně jako správně pečovali, což je můj názor, ale nechám samozřejmě rád prostor těm nejzasvěcenějším. Díky. Tak prosím pana generálního ředitele Bečka. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Jak již tady bylo řečeno, já jsem velmi vděčen za to, že se takovýto seminář mohl uskutečnit, protože ukázal, že na jedné straně je tady snaha o to, aby se některé záležitosti upravily, a na druhé straně je třeba víc těch negativních zkušeností, které se projevily při tom loňském požáru v tom Českém Švýcarsku. To, co to znamená pro nás, jako pro hasičský záchranný sbor nebo hasiče obecně, je určitě to, že se zásadním způsobem mění filozofie leteckého hašení, že opravdu principiálně je snaha do budoucna přejít vlastně od hašení letadly s malou kapacitou hasební vody k leteckým prostředkům a předpokládám, že to budou vrtulníky s minimální kapacitou 3000 litrů, ale to, co je nejdůležitější, je, že je třeba zakotvit do právních předpisů určité zásady, základní preambule, o kterých jsem hovořil již v průběhu vlastně toho loňského požáru, a to je otázka zajištění přístupových komunikací, zajištění odstupových vzdáleností, zajištění požární vody a hlavně také zajištění včasné detekce požáru jako takové. A to si myslím, že jsou věci, které jsou velmi nezbytné pro to, ať občané, kteří bydlí v rámci vlastně Národního parku, se mohou cítit a bydlet bezpečně. Děkuji. Prosím pana starostu. Dobrý den. Já bych jenom k dnešnímu setkání uvedl to, že jsme za obce Česko-Švýcarska rádi, že k takovému setkání dochází k výměně názorů. Musím říct si, po dlouhé době vlastně je nasloucháno i třeba lesníkům, odborníkům na klimatologii a tak dále. A my teď v Českém Švýcarsku bojujeme vlastně s minimalizací těch ztrát, které se tam projevily a projevují. Bohužel to území je dneska hodně zatíženo. A musím říct, že co mě těší, že tady slyšíme, je nám velmi dobře nasloucháno a slyšíme i od hasičů, že požární prevence prostě nemůže být zanedbána, že je potřeba velmi aktivně přistupovat k tomu, aby se nám prostě tato situace neopakovala i v letošním roce. Jakože platí to, že není otázka, jestli bude hořet, to víme, že asi bude hořet, protože každý rok těch požárů v území se děje několik a otázka je vlastně kdy a jak to budeme zvládat. Takže já jsem moc rád za aktivní přístup hasičů a i vlastně za ten trošku řekněme protitlak, proti názorům ochrany přírody, která to vidí velmi zúženě. Děkuji pěkně. Takže dobrý den. Já bych tomu chtěla uvést, měla jsem tu čest tento seminář moderovat a když shrnu ty příspěvky účastníků, tak jednoznačně vyplynul požadavek na to, aby se vlastně způsob péče o přírodu v národních parcích změnila. To za prvé. Za druhé, aby se posílila role obcí, která v současné době je pouze jako hypotetická. Oni jsou sice účastníky Rady parku, ale Rada parku jsou pouze iniciativní konzultační orgány, bez žádné pravomoci nějakým způsobem ovlivňují chod parku. A teď své vystoupení bych ukončila závěrem, že nejlepší prevence požáru je nenechat uschnout les. A k tomu by vlastně měly směřovat veškeré legislativní změny, aby prostě ta péče v těch lesích se opravdu prostě změnila. Děkuju. Tak já, jestli můžu.
Takže za obec Staré Křečany, František Moravec, starosta obce, jsme 3/4 roku po požárech v Národním parku České Švýcarsko a po vyhodnocení veškerých skutečností, které jsou, došli jsme k nějakým analýzám, které byly, ale myslím si, že je čas řešit to opatření, protože nás čeká další sezona. A já si myslím, že Národní park České Švýcarsko je stále v ohrožení a to bych tady chtěl podotknout, že vlastně nějakým způsobem jsme ve zvýšeném požárním riziku, hlavně z té severovýchodní části. A já si myslím, že ta opatření by měly být operativnější, rychlejší. A vzhledem k tomu, že nedochází k té operativnosti, tak obec a zastupitelstvo obce se rozhodlo podat konkrétně trestní oznámení na neznámého pachatele cestou krajského státního zastupitelství v Ústí nad Labem, aby tyto otázky byly řešeny a hlavně, aby tam byly odpovědné osoby, hlavně za přípravu a operativnost těch plánů společných opatření, jak eliminovat a předcházet těm hrozícím škodám. A opravdu ještě bych chtěl zdůraznit, čeká nás nová sezona a já si myslím, že to hrozící nebezpečí je velké a je nutné to operativněji zřešit. Zároveň děkuju poslanecké sněmovně, že nám umožnila vlastně provést tento seminář a vlastně napomohla k tomu, aby někdo vyslyšel vlastně ty samosprávy, které volají o tu pomoc, která by měla nastat. Já děkuju. Takže já bych za samosprávy také ráda něco dodala. Já jsem ze Šumavy a na Šumavě zatím nehořelo. My samozřejmě se požáru obáváme taky, protože i u nás ty lesy usychají, jsou už hodně uschlé a v podstatě se u nás děje to samé, co se dělo nahoře u kolegů ve Hřensku, že prostě některé ty přístupové cesty jsou v téhleté chvíli nepřístupné, je tam zákaz vjezdu, jsou tam popadané stromy a tak dále. Samozřejmě, že tu obavu od té doby, co hořelo nahoře, tak tu obavu vnímají i obyvatelé i u nás na Šumavě a vždycky si říkáme, ano, my jsme tady skoro všichni na rašelině. A rašelina všichni víme, že je hořlavá, takže všichni doufáme, že nic takového se nestane. Jsem taky ráda, že v podstatě tenhle ten seminář byl uskutečněný a že tam mohly zaznít i názory odborníků, které normálně zaznít nemohou, protože je nikdo neposlouchá. Protože obce nemáme příliš možností nějakým způsobem vyjádřit svůj názor. Rady parku, které k tomu v zákoně jsou zřízeny, tak tomu neslouží, protože kromě nás obcí, které jsme tam ze zákona, jsou tam samozřejmě i další jmenovaní členové, je tam spousta vědců a dalších zástupců a ku podivu jsou to ty vědci, kteří třeba zrovna dneska na tomhletom semináři nebyli. Protože tady byly úplně jiné věci. Takže pro mě je to třeba i takové, že třeba se o tom začne víc mluvit, že se konečně přestane říkat, že my, kteří žijeme na těch vesnicích, že pořád proti té přírodě něco máme a co pořád máme a že pořád jako určitě hájíme nějaké lobbystické zájmy a developery a tak dále. To je prostě to, co se neustále dokola říká, jenomže pravda je ta, že my jsme ti, kteří jsme byli zvyklí na to, že kolem nás byly zelené lesy a ty zelené lesy najednou nejsou. A my se na to prostě musíme dívat každý den a ne, že se někdo přijede tamhle podívat a tam uvidí jeden stromeček, který vyrůstá a začne si říkat, tichu, prostě jeden stromeček roste, ono není tomu tak. Taky doufáme, že se bude víc mluvit o těch možnostech požáru a že třeba se bude i víc mluvit o tom, že třeba i ty obce, které jsou v těchto zasažených územích, budou mít třeba nárok rychleji na nějakou novější techniku, protože na těch malých vesnicích sama vím, jak ta požární technika vypadá. Děkuji. Děkuji. Na závěr poprosím pana Jaroslava Nováka. Dobrý den. Já musím poděkovat všem účastníkům za vynikající příspěvky a s jednou značným rezimem do další budoucnosti v lesním hospodářství a vůbec národních parcích je jednoznačná téměř příkaz. Odstraňme veškerou dřevní hořlavou hmotu ze všech zón, ze všech území, kde to může ohrozit životy občanů, životy zvířat, lesní vegetace a tak dále. Prostě za prvé odstranit všechny hořlavé materiály, jednoznačný příkaz z dnešní konference. Za druhé zvýšit výrazně požární vodu
ve všech možných místech i národních parků, na všech bystřinách hrazených příčnými hrazemi a tak dále. Prostě odpusťme si to, že si příroda pomůže za požáru a za velkých nebezpečí a rizik sama. Příroda si prostě s požárem sama nepomůže a tím pádem i dnešní závěr z této konference bude, doufám, nastreamován a bude jednoznačným příkazem pro výrazné změny, ať legislativní, tak v chování všech odpovědných činitelů České republiky. To by asi bylo tím nejcennějším, co se dneska tady nám v Poslanecké sněmovně podařilo sdělit a doufáme, že i prostřednictvím vás všech mediálních týmů se to může dostat do širší veřejnosti a bude to respektováno k progresivním a blahodárným změnám v chování. Děkuji. Děkuji a nyní je prostor pro dotazy médií. Pokud žádné nejsou, tak tiskovou konferenci končí. Které mluvíte o tom, že by se měla měnit legislativa, tak asi dávám dotaz na pana poslance, jestli chcete připravit nějakou novelu, nějakých zákonů, nebo co by konkrétně z tohoto mělo nakonec vlastně zajít. A tak uvědomíme si, že to je takový první seminář, kde jsme se na to podívali trošku jiným pohledem než je obvykle. Já vám teď určitě nevyjmenuju zákony, které budeme chtít změnit. Budeme pokračovat dalším seminářem, kde teda, řekněme, pozveme i asi zástupce Národního parku a řekněme, nechci říkat přímo druhé strany, ale takového toho jiného názorového proudu. Budeme se snažit najít konsenzus a ty změny musí být k tomu, aby se prostě s tím lesem hospodařilo lépe. A to jak ohledem na kůrovce, ohledem na usychání, zadržování vody v krajině a tak dále. Nebude to nic jednoduché, to jako si uvědomuji. Já bych když tak ještě doplnila tu legislativu. Myslím si, že jako v prvé řadě by měla začít diskuze a přehodnotit definice národních parků. To není něco dogmatického, definice národních parků se prostě v časech měnila a když se podíváme na to, jakým způsobem byla formulovaná třeba před 15-20 lety, tak to byla úplně jiná dikce, než je dnes. Dnes máme přírodní procesy, necháme přírodu přírodě a je potřeba se zamyslet, jestli to vlastně není celý jenom myšlenkový konstrukt, který vlastně vede k těm důsledkům, které vidíme v Českém Švýcarsku. Za další, když se bude měnit, by se měnila definice národních parků, je potřeba se zaměřit na řízení těch národních parků. Jakou roli budou mít obce, aktivní odpovědnost, jaké státní orgány do toho vstoupí. Měla by to být vlastně skupina diskutujících a měla by to být skutečně vznik nějakého orgánu, který má přímou právní odpovědnost za to, jak to v těch národních parcích vypadá. Tak to je asi za mě všechno. Děkuji. Další dotaz? Pokud ne, tak tento konferenci končí. Děkuji a přejeme hezký den.